pozice z postelší kaplička. A podolí to bývalo až v zínu. Thank you.
do Starého Hrdenkova. Je to zajímavé, že těm mladým nestačí ty naše krásné obyčejné severské tance a oni opravdu za tím temperamentem musí až na kopačce. No já se vám nedivím, mít o 20 let míň, tak se chovám stejně. No ale pojďme si teda, protože tohle všechno jsme si už dneska skoro řekli, pojďme si jenom na ty zvláštnosti. U novicích vlastně původně na kordulkách byla světlemodrá nebo fialová barva. Proto tady u těchto dvou děvčat je to asi takový náznak té starobylosti, kdy se v těch starých tkaninách objevovala fialová barva. Tady už je to na atlasce, tady na brodáku. Krásný je ornát, o tom jsme si taky pověděli. Děvče s mařaty nebo v mařatském kroji má ornátovou drátěnou kordulku rozpíjaný věrtušek. A tady je zajímavá, to je záležitost druhé poloviny 20. století, malovaná pentla, která se vázala do pasu vlastně přes kytky. Určitě bychom si něco měli říct u vazu šátku, jsou to všechno uvazy na záušnice, tři kunovský typ, jeden mařacký. Zajímavé u konovského šátku, nebo u tohoto typu kroje, je to, že ten šátek byl obvykle holý. Typický kunovský kroj uvaz nebo šátek je na hrách, to znamená, že tady ve středu na tom leníčku musely být malé hrášky. U mařackého typu kroje se nosí šátek, který má tu plochu celou halouskovou, a tak vlastně se správně všichni oblekli. No a zapomněli jsme na boty. Mařaťanka už má městský typ botů, to jsou vlastně boty třičtvrťáky, které jsou trošičku nějak polepené, ale není to prominé těm botám, ale jsou šněrovací. Kunovianky všechny mají starodávné boty, kordovánky, které byly ještě v druhé polovině 20. století, které se si šité na jedno kopyto. Tím, že mají krásné zdobení kolem náku, to obvykle dělávali ženy ševců, to by nám mohl starý šef z Kunovský, pan Mléčka, povykládat, jak jeho žena vyšívala a pak vlastně přijdou se zdobilo to vyšívání, což je taky svým způsobem dneska kuriozita. Takže vám všem patří velký potlesk.